Na hodinka zastavil celý čas, vyklá pláž na koupališti. Cesto v metru je dobu, po zádech běží mráci, kdo by zůry trhnou. Kolegové příště z očí nespouští, stánek se zmrzli nohu, chodí tam stokrát denně, ve frontě postává, chodí tam za Janou, za Janou, za Janinou. Chladná a sladká je, jak to, co prodává. Jak to, co prodává. Říká si znám vědec, sobě se zkrat jenom zacházet. A stejně tak bych chtěl i Janin metro spouštět. Dám ještě jednu a pak se jí poptám. Nešla bys do kina a zatím jen poptám. Jak přiblížit naši desku? Kulatá. Malovaná. Lesklá. Z jedné strany je taková jako lesklá, nepopsaná. Ne, je taková hodně pestrá, řekla bych, i co do hudebních stylů, i co do... barev? No, i co do textů. Jak ji přiblížit? Já bych ji přiblížil tak nejradši, že by si někdo přiblížil do CD přehrávače a přehrál. Když jsme připravovali tu desku, tak jsme se hlavně snažili, aby měla nějaký koncept, aby jí spojovala nějaká témata, nebo aby držela nějakým způsobem pohromadě, takže určitě to nejsou naše nejlepší písničky, nebo 12 našich nejlepších písniček, spíš jsme se snažili, aby byla tematicky nějak pevná. No, my jsme vlastně postupovali tak, že jsme měli teda jako široký seznam věcí, které jsme měli hotové, a z toho jsme postupovali ne tak, jako co se nám nejvíc líbí, ale prostě jsme šli po těch jednotlivých nahrávkách a co znělo nejlíp jako nahrávka jako taková, tak jsme postupně jako škrtali to, na co jsme i písničky, které máme rádi a dali bychom je do best of, tak jsme je tam třeba nedali, protože jsme nedovedli moc přijít jako třeba zvukově nebo aranžersky, jak to uchopit jako jinak, než to doteď máme. A nebo se tam prostě nehodili. Vede zouvat se, když se vrací od dveří pro klíče, po osobním zkratu za to hodit i stiče, sám určovat, jak se chovat, když se nadechovat, nestlat, neholit, nesklápit, nesplachovat, kouřit pobývá, jako jíst chlobá, jsou bez pečiva, mít před sebou dvě piva a říkat tomu perspektiva, udělat večírek, navzdory sousedům, navštívit veřejný dům. Je to tady. Let ho bylo sotva, půl choval se jak hůl, a teď bere berle a láme svou hůl. Bere debel vedle, bere bez brýlí se na svět, bere šťastnej, že mu nikdo nenavaří a nevypere. Rozhodl se dělat věci, které po uplynulých 60 letech dělat nemohl. Chci si užívat čerstvě rozveden, tak jako slunečnice každý den, bez své Evy. Bude mít účes nový jako Oldřich nový a hlas jako Hugo Haas a bude hustej. Jako křoví bez zpátky, co všechno podnes čas, starý koučka už odpouští, aby zas bránil a se šarmem vrátí, Paul jako Raul schránil a velkou sílu Jary Jagra mu dává, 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 dává Jagra. Těžko říct, jako půjdeme kdy cestou. No, my jsme se rozhodli jít asi teď tou jako nejběžnější cestou. Tak ale není vyloučený, že do budoucna třeba budeme vydávat jenom singly nebo... No, moc jsme nad tím nepřemýšleli, protože teďka vlastně jedna etapa končí. To CDčko nám trvalo hodně dlouho a už jsme se na něj hodně těšili, takže asi moc nepřemýšlíme, jak to bude dál, jestli bude další CDčko, nebo jenom singly, jenom Kometu. No, prostě jsme vydali CDčko jako medium, je to jako medium, já si myslím, že je to úplně stejný, jako když se dostane MP3, akorát, že u toho CDčka má třeba hezký ten buklet, takže my jsme se snažili taky o hezký buklet. A to si myslím ale, že je třeba docela důležitý. Mm-hmm. Já si myslím, že CDčko je prostě umělecký artefakt a to, co říká ta hudba a ten text, je ještě podpořeno nějakou výtvarnou stránkou věci. Mm-hmm. Je ticho, jsem tam přešlapuju u lednice, já jím a jím a vím, že nesmím, když spím, tak sním o tom, co nesním, co s tím, co s tím. Těžko to zastavím, v lednici je něco, ten pocit nevytěsní. Svítí do tmy dveře moje píry.
to otevřu je každou chvíli. Zítra si dám 100 sedů a taky lehnu. Zítra si dám i kliky dám. Povinně nemám se cpát, nemám, nemám. Po páté hodině a zatím je půl noc. No, chystáme se teďka vlastně víc hrát, než jsme hráli, protože my jsme hodně byli zaměstnaní tím, aby jsme to vůbec nahráli. Tak se chystáme teďka víc jezdit, ale úplně jako turné, to jako nenazýváme, protože to jsou spíš takové jako nahodilý výjezdy. Taky a ty nahodilý výjezdy ale budou nový v tom, že budeme jezdit i tady s doprovodným perkusistou nebo bubeníkem Chillim, takže budeme teď jezdit ve čtyřech, budeme mít takového stálého hosta, jak vidíte, je to krásný mladý chlapec. Děkuji. A klip už máme natočený vlastně a teď se stříhá, takže doufám, že co nejdřív bude k dispozici a bude to na písničku Round. Tohle a rovně tam je pole, ta paní asi myslela, že pojedu na koleno, nevím, krizi mám, tak těžkou, asi to vezmu, tvoj těžkou, anebo přes řepku, anebo přes řepku, to můžu sprnout tu dálniční nálepku. Ztrácím se v ohradě, plný ovcí má, cesta končí, nejde to dole morem, ve stádu došli jsme na stejný místo jen s jiným navigátorem. Ztrácím se v ohradě, plný ovcí má, cesta končí, nejde to dole morem, ve stádu došli jsme na stejný místo jen s jiným navigátorem. Jo, chytnul jsem. Široký přijím, mrkev.